Já vám ukážu, že jsem ten nejlepší hráč Geometry deš na světě. Chcete vidět, jak mi to jde? Jo, ty se tak možná ten největší nub z umře za 5 sekund. Podstat ty z toho, aby se palka dobře, to má 100%. Ne, ne, já jsem to fakt netrénoval, ale já jsem tak dobrý. Já jsem ten nejlepší hráč na světě, kolikrát mám říkat. jak to dám. Proč to jsi smajlíci? Jestli to teďka nedáš na první pokus, tak si totální nub. Ty smajlíci. A ti ukazou, kam má žít, ne? On to plénoval za 3 dny, dnes jsme to slika. A, aby dal flyer, já jsem dal plný level. Ne, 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 Riky, jako já jsem ten nejlepší hráč geometry, jdeš na světě, já to hru ve škole vždycky pod lavicí a učitelka mi kvůli tomu dává poznámky, ale já to trénu proto, abych mohl dělat frera na Discordu. Takže si profík, jo? A, jo, další level můžeš vybrat, jo, veska si tohle level tutorial, což znamená jako, že tu ty mega těžký, chápeš? A jo, protože je tak lehký, ach jo. To jsou steze boky, a je do, do těžký to je úplně lehký nenalazit úplně. A, a, ne, ne, jako to je právě mega těžké, ty můžete vidět, že to dokonce i bliká, aby mě to zmátlo. Co to on to bude kafe, nejte si ve viděl. To fakt dá, počkej. Sleduj, 97. Ne. Wow. Jo, já jsem to fakt dal, jsem ten nejlepší hráč a teď mi vy můžete vybrat level. Vy koukněte se, tady jsou takovýhle smajlíci a tady jsou takovýhle smajlíci. Tohle asi znám za to lehký a tam jsme ale znám za tezky. Oveska si tak můžeš vybrat, co mám dát teď, ha? A jo, sleduj, když půjdeš doleva, tak to byl tutoriál to, co jsi hrál. No, no tak jaký bych měl dát level? Jaký smalík se ti líbí nejvíc? Co třeba? Nebudeme ti to dělat až tak těžké, ne? Tak dáme. Ne, tohle moc lehké. Zkusíme, běž doprava. Tohle? Jo, to zkusíme. OK, o, OK, tak já už jdu na to. O oh, můj bože, to je snad rekord. Už to Už jsem dal 4%. Vidíte, já nejsem žádný nubak. A tohle dám fakt taky hodně dobře. Teď to je modrý, to je uh, moje neoblíbená barva. Tak teď vyskočím nahoru. Jako zatím to dávám, ne? 15%. Tak dneska pojedeme ten Level, ne? Jo, je ten nejtěžší. Jako já jsem nejlepší hráč historie geometrie, Dash, takže dám jim ten nejtěžší level. A během toho se můžu dloubat v nose a i šušně. Jsi si jistý? Já si myslím, že umře na 65, co ty kde? No, podle mě tak 75 a pak to úplně zasekne někde a nedá to. Je to možná dám na poprvé, kamarádi, koukejte se. Jestli to dáš na poprvé, tak buď čítuješ nebo si trénovat celý rok. Já jsem říkal, že to hraju vždycky ve škole, když se nudím, i když jako já se nudím vždycky celou školu. On má dvoje úce, tam se jmenuje Geometry des Monstru a ho, je to každý den a má splněný. On neumřel. Kdy je to nejtrapnější jméno, co existuje, proč by se jmenoval Geometry Death monstra. Oh, oh, oh. nic no, neumí zvládne z Geometry Koukejte se, jak mi to tady jde, koukejte! Ah, oh, teď se začínám trošku stresovat. Kolik si dával ty, 87, že? Ne, 75, on už to dál, to moje. Ne! On to nedal, on to nedal. Co to bylo? No tam měl jít nahoru, do poltálu. Děláte si srandu, jak jsem tohle mohl nedad, jsem byl tak rozjetej. A vy jste měli letět nahoru, tak tohle bylo teda pěkně, pěkně jako zákeřní od geometrii dešáků. Na dvě se, už zkousne tolik procent hodně dlouho. Jo, ty je naštvaný, víš co, říká se. a už jsem to jedenkrát dal, to je strašně lehké, tak umře teďka 57. Ne, já jsem hodně naštvaný, jsem fakt hodně naštvaný, bůh a geometrii jdeš zlobit, ale i tak to dám, protože musím zachovat klidnou hlavu, víte, protože takový profíci jako já se nenechají rozhodit jednou pro hru, oni se nenechají rozhodit, A se ProHou! Pozadně na tu klávesnici, jak to je stvé, to byl jen na net. Já vím, jak to bylo a ty jsi dokázal zapamatovat, kde to máš udělat, jo. Jako ten portál, neříkám, že by ho dal já, to by se tak asi nevšiml, ale tak jedna smrt to ti povolím. Ale minule jsem hrál geometrii, když poprvé v životě, o to jsem hodně tre. Oh, já jsem to říkal 57, to jsem hodně blízko, kide. No, už to, to na a teďka to bude celá 40%. ne, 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 kýďáku. Já nebudu špatný, já jsem nejlepší geometrii když hráč na světě. Kolikrát vám to vám říkat? Vy mi nevěříte. To je úplně nastvané, já se cítím, jako se úplně ten tvůj hlas. Já jsem nejlepší, ale to to vás. Oveska si uklidní se kýďáka. A ne, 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 já s ním naprosto souhlasím. Čtyřte, pět, čum. No, teďka, teďka umře. Já to umře, to je hlozny, tak na takový lehký část ty Jako zemřít, když lítáte s tou raketu, je podle mě docela jako těžký s ní zemřít, protože to je mega lehký, ta pokud tam není nějaký nějaký chyták, tady musím jít dolů, tady to přeskočím, pak půjdu zase kousek dolů, udělám hop, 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 tak udělám hop, hop a hop. A hop, V se, tak mi to jde. Nemusíš tolikrát říkat hop, když za chvilku bom. Smrt. Já čekám na tu laket, zase netrefí na stejné místě. On neumřel na stejné místě, No a osm, ty kráso, to bys měl taky vsadit. Nechte mě být. <laughs> OK, tenhle level už mě začíná trošku vytáčet a začíná být mírně naštvaný, ale to neznamená, že ho nedám. jo, a usta jede, to, to bylo tak 10%. A jako, jo, tohle bylo fakt málo procent, ale to, to neznamená, že to nedám, chápete, protože občas failnu. To, to co já se stanu lepším člověkem, když si to nedám. Já se prostě snažím pořád zlepšovat v geometrii, než a jako už jsem nejlepší, že bych se správně neměl moc zlepšovat, ale i já občas udělám chybu, abych řekl pravdu, jo? I já. Já si myslím, že by to máš ještě hodně prostoru na zlepšování. No někdo, jestli dám tenhle level, tak budu třeba v top 1% hráčů. To má to odkud, takový informace. To jedno to hraje kolik? Dva lidi? <laughs> ne, top 1% ze dvou lidí, to ani neexistuje. 1% je v podstatě nejlepší. Tak šlo by to ze stovky, kdyby ti 99 bylo botů jako jo, ale botové jsou právě dobří, víš to protože botové neumí, neumí přemýšlet, a bot to dá úplně lehce, já jsem viděl týpka, co používá hacky a dal to. Ty taky neumíš přemýšlet bota. Já jsem viděl týpka, který skákal jenom pomocí hudby, ani se na to nedíval. Což cože, a to z boty? Ne, to jsem nebyl já, já v tom nejsem tak dobrý, já v tom nejsem vůbec dobrý. A ty v tom jsi teda lepší než já, nebo horší než já? Te, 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 To nevím, On to dá? Teká, teďka neví, co má dělat, teďka neví, co má dělat, prosím, má už umřít. Pá, platent. Oteká, teká, teďka, teďka umře, Jo, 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 to byl jo, jo, testy. Na osm pokusů, počkej, běž dole já si chtěl podělat ty smajlíky. Já bych si dal nějaký trošku oddechovější, protože teď jsem se trošku zapotil. Dej Monochrome, ten dal si, tenhle bych dal. A jo, on dal třetí nejlehčí jakoby, ale to je tak třeba tři z pěti těžkosti. Tohle je dobrý, to je O můj bože. To blikání mám nechce zmaz, protože se nedokáže tolik soustředit, to není fér. To ztratíš, říká, máš skočit, ne? Protože černá na černém to zmizí. Jako je to takový těžký, ale někdo tak dobrý jako já s tím nemá problém. A to dám na poprvé, protože je to lehčí. A já jsem vám říkal, to nejde skoro vidět, co? A jo. Já jsem vám říkal, jak to dám na poprvé a umřou to, je hezký. A k jáčku, tak jsem jednou umřel. Nezapomeň, že to je lehčí než ten předtím, takže podle mě pro počtu by si mohl umřít třikrát, než to dáš. A, třikrát já umřenom jednou oves, kasi, teď už znám tyhle ty jejich chytáky, že tam prostě najednou z černá nebo bílá, aby to nebylo vidět. A jak tyhle ty chytáky znám, tak už na ty chytáky neskočím a dám to. Nááááá. No a místo, úplně na placenta. Tak čumky 33,5% procent, to bude třetí smrt. A, uh, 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 co bude smrt? A až se naštvu a můj počítač dostane smrt, až ho rozkopnu. Jo, tak to se zlobit nebudu. To se mě, tak za pět pokus až a zumřeme na 30,5. A půl. A na, čem bychom jako spolu hrali Blockman? O Veska si ty bys byl smutný, kdyby se to stalo, ne? O, ne! Mm, vidíte, už mm, jsem to dal. No. Máš pořád dost místa na to, se umřít. Má, má, on teďka, u, uh, jak to hledal, ok, to bylo chytré. To upřímně nevím ani, já, jak jsem to uh. dal. <laughs> Patne, vyskace. Maja. Proč se mi smějete zákeřně, že jsem to nedal? Máte mě právě podporovat jako kamaráda a ne, my škodí, to není hezký. Teď ti neškodíme, my se jenom... Uh, aspoň, že to nemusíme skákat my, protože my jsme lepší než ty. My máme ladost s testing. To není hezký mít radost to, že se nikomu nedaří A te, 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 te. te. co? Myslíš, že umře? Ne, no vidíš, jako už se asi trošku zlepšil. Třikrát tam umřel, víš, to, to už nemůže dát. Tak? Tak teďka umře na stejný místě zase. Vysko si blbě jak Ne, já už vím jak na to, já už vím jak na to, kde Nejsem ultra noob, já jsem ultra pro, ultra pro hráč Roblox Geometry Dash. Teď musím dolů, kam teď? Teď nahoru, to je easy, OK, co je tady? Raketka! Ne, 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 to bude nějaký chyták bez ták. 70% se, no se dostal docela daleko, to se styka změní. No jako demo to, a jsem se Já jsem říkal, že jsem nejlepší rád geometrii jdeš na světě a že vám to dneska dokážu. Já bych vám nelhal, já nejsem žádný lhář, jen jsem profí v geometry, jdeš. Něco teskýho, nakonec, něco teskýho, po, ne. Ne, on to měl tak lehké, to by, to by dal každý na první. Čtyři pokusy, já jsem to typoval, já jsem dal si tři a tak ty jsi dal čtyři, víš co. A, jo, jo, to jsi dobře, tak to, teď jsme si dali takovou oddechovku a já dokončím jakýkoliv budete chtít. Jak můžeš teď vybrat? Ty. Ten neon bych dal, ten se mi líbil. Neonua? No a si necháme ty nejte jestli na později. To je francouzsky. Neonua. a. Neo a. A je mrtvý. Konečně to je pár zajímavěc. A. Ha, né. Tohle už vypadá fakt zajímavě. No, konec. Ne. Kam si a šel? Co to bylo? Vůbec nevím, někam jsem vyletěl a tohle vypadá už docela dost zajímavě. Já moc nevím, jak to mám jako dělat. Oh. Jo, to tě oh. přehodí, jo, dívej se, ty musíš jakoby chápeš, to je přehozená. Já už, už to chápu, Oveska, si už to chápu. O, oh, 54. Já si ty půjdu já to vypočítám. To bylo hodné pokusu, to vám tady dlouho dne. 4, 12, 16 pokusů by to mělo trvat. No to ne, tomu věří, tak zasekli na dlouho. Ne, ne, Aj, ne. To je pořád ten stejný skok, takže 21,2% přežije. Nejsem! 5,3, to bylo ještě horší. Teď už to dám. Koukněte se, já už vím, jak na to, jo. Já jsem to musel si trošku, jakože, tu strategii objasnit. No a zase, zase, 22. <těk> 21,2, tak to bylo 21,5, to je jedno, to je skoro. O oh, můj bože, teď už vím, jak na to, ale já už fakt vím, jak na to. Jo, vy moji kamarádi, dobří. Co? Jak to mám skočit? Zase 21, 22. Jak tohle mám skočit? OK, co jsi to vybral za level, kde, fakt škodí. Ne, on, to libo, no, no. To líbo. no, no, no. To, co vám udělat tady? Ovečka si, jak to mám dělat? Žád... tam už si přežil, tak asi víš, jak tam máš přežít, ne? A tam jsem právě nikdy tak daleko nebyl. Byl, že jak jsem měl vždycky 20, no a nebo nevím, 18,1. Já tam asi nemůžu skočit, ale tohle začíná být fakt mega těžký. Jako možná, když jsem říkal, že jsem nejlepší hráč geometrie, jdeš na světě, tak jsem se trošku ne, nepřecenil. Já vám dokážu, že jsem nelhal. To dáš. 30%. Mm, tam nemá skákat, víz. OK, měním se 16 na 32. 35. Jako tady nemá člověk moc skákat, tady jako spíš se musíte nechat tak unášet tím, jak letí Užívat si prostě tu atmosféru a tak. Ha, ha, ha. Oh, dobrý. Ne! Mm, tam má vyskočit Tam ještě flappy brd, je docela, no to zvládneš. A, jo, jo, mám tam vyskočit. Když jako, můžeš to někdy říct předtím, než umřu, co tam mám udělat? Tady nemá skáka, tady ne. -a. Tady už to dělá, tak mám pocit, že víš, jak se to dělá. Ne? A, já, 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 vím, jak se to dělá, ale může to, to někdy říct předtím, než zemřu, že, mě, že mi jako poradíte! My nevidíme do budoucnosti, co se stane. Tam nemá skáka, říkal jsem, že minulý kolo, tam neskákej, jo. J jasně, kdy děkuji za radu. Teď už dnesko, ne! <laughs> že nemáš skákat. Vidíš, já mu to řeknu, on to stejně udělá, tak já mu nebudu ladit. E, ne, radši mi, radši mi, radši mi. Já vím, že teď nemám skákat. Dobrý, vidíte, že jsem to dal. Teď abys měl někdy skákat. Tady. Teď by asi měl skákat, no. A toka pořád skácen, skácen. Uuu, oh co to je? To je No, já, já, to tesný, no. To začíná být mega těžký, ale už to trošku začínám chápat a vím, co tady. Tohle už mám teď úplně za zavřenými očima, abych to dala. Koukejte tak, ani se nedívám, abych řekl pravdu, i když jo, keď sám dívám se, protože ani bych to fakt ne. Díváš se stoprocentně, mě se potíš. <laughs> Potím. Do to styl se ty na po... co děláš? Oh. Mám pocit, že nemáš skákat. Jo, jo, to já vím, a tam neskáčeš, ale letíš v raketě o veskase. Musíš ten tak jemně tukat, aby to nedal takový oblouky velký, ale pozád lovně. Dívej se, když jsi v té raketě, tak jak kdyby víš co, tam je páka buď nahoru nebo dolů, nebo je to u helikopter, to nevím, ale chápeš, když si tím pádem opačně, tak musíš, kdyby chtěl jít nahoru, tak musíš táhnout tu páku dolů. A jasně, jo, jo, já už to chápu, já už to chápu, protože ty jsi z nohama, takže to je ale ještě víc obrácený. Přesně. Tak, Ta to nejde stíhat. No, to musíš jen klikat, to musíš jen jen nedolů, jen ne nahoru a ne úplně nahoru dolů a lítat se matám. tam. A jasně, já to chápu, kde, ale to, co po mně chceš, je skoro nezvládnutelný. No na naštěstí se největší loblox z geometrii za splot, tak se ty to zvládne. Ty jsi odletěl na Mars, na? Raketou až na Mars letím, na, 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 to je nějaká písnička, jo, přesně to jsem se řídil a právě proto jsem to nedal, Haha, ha, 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 ha. Ty to dneska tak zkoušíš, prostě ty jsi vletěl do vesmíru. Ne, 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 koukej, teď už to dám o veskázku. Na! Tam se nemá skákat, jo, jako, víš, víš, A jsem, říkal jsem ti to. kde ty to říkal zatím? jenom asi tak jsem? to neříkal, ne? Jo, tady neská... dobrý, dobrý, jsem no, no, tady dneska, dobrý, dobrý, no, tady skáká, tady musíš rovna skočit. Uh, jo, já už se začínám zlepšovat. Uh, vy jste jako v začátku si věřili jste mi, že jsem docela dobrý, že? A teď si už myslíte, že tolik dobrý nejsem, co? Jsi, tak, uh, nevím, jakákoliv pokusů bych to dal já, podle mě náhodně, třeba na tři pokusy. Uh, na, na, tři? Ty, že bys toho dal na tři, Někde jako ty by to dal, tak na milion pokusů. A ah, ne, na tři, ale nebudu to zkoušet. On to nemusí hlát, ten to teda není, a já to nehrou každý den, jenom 6 dní v týdnu. No, ne! Počet, to, o. Oh. Tam jsi neměl kliknout. Já jsem doufal, že to dáš, protože to bylo těžké, tak jsem ti věřil. <laughs> to jsem rád, že mi věříš, ale víte, jak je těžký dát tenhle let raketou, to není vůbec lehký. Tak, dám tohle, dám to. Dám, a teď už to dám, koukněte teď dám tady ten začátek bez problému a dostanu se k té raketě. OK, ta raketa je jako fakt těžká, ale ty ostatní věci jsou mega easy. No a ta raketa je styl 100%, takže jako tímto to konci. Jako já právě doufám, kde, že tam nebude celou dobu jenom raketa. <kly> Mě zbudá něco lehčího. Třeba ten tutoriál. A tak on říká, jak je půl, že to zvan, tak jsem ho chtěl vidět, a to se vedá. Kyťáku, jako já nejsem tak neschopný, abych tohle nedal. Já tohle teda dám. A klidně pak dám i ty těžší levely. Já už umím tou raketou. Ne, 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 ne. Vy můžete tou raketou narazit, Jakoby by tou hlavou do té tyčky, co což jsem předtím nevěděl. Teď to vím a hodně mi to pomůže. Uvidíte. Na smysl no, prostě. Jako se může nalazit s hlavou na, na, strop, ale ne ze předu, na stěnu. Ty to můžeš jakoby olíznout tou hlavou tu stěnu. Jo, takhle, že když se ti rozbije ta raketa, tak končíš, ne když jako hlava. Jo, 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 právě. Právě se na No, takže to je dobrý, takže o teď budu narážet tou hlavou a bude se mi mnohem líp zatáčet. Jsem rád, že to vím až teď. Ne, ne, já jsem to poděl vyskočit! Mám pocit, že jsi měl vyskočit. Jo. Vy, vy, jste tak hodní. tady se nedá dát takový to, že mám začátek od nějakého určitý jako, jakoby části. jasně, že dá bez tak. Pravo nahoře, to se jmenuje editor mod. OK, já se to možná dám. Je to tady. Co? Auto checkpoints. Tam jsou nějaké ty checkpointy vlevo, když na to klikneš. No, Ach, jo. jo, to je ono. Aspoň bude šance. Ok, tím takhle se dá checkpoint. Tohle checkpoint. dobrý. checkpoint, dobře. Farmy si trošku ty smrti. O, další. Počkej, to byl bug Teď už to jdu dát postivě. Koukněte se. Tak dám si tam tady ty checkpointy jako ne, že bych je potřeboval nutně, ale jenom ze zvědavosti. Já zrovna nevím, jestli to dáváš na dobrých místech. To se dává samo. Aha, no tak tenhle zrovna asi špatný. Nebo B, no. Já mám zapojím auto checkpoint. OK, tohle musím vypnout. To je úplně nepoužitelné. No, a jako můžeš se tam nechat. Teď, když skočíš tady na tomhle, dívej se, tohle dáš. Ufjada, Tak. by se hlavně teďka se dej. Tady, no, třeba, nevím, s tou raketou on si nedal. Tak to ještě jedenkrát. Ještě jeden krát. Krát. Tohle easy, tohle dá každý totiž, tady nepotřebuji tam mít checkpoint, ale teď to dám, teď to dám, ne, to není moc dobrý checkpoint, jo ten je dobrý, tohle je docela špatný, Ty spawn kill checkpoint, nezajímavost nevyvedl, tady, ha, tak dobrý, ty si koukněte, teď se, oh, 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 já jsem pro, já jsem, teď to dám, teď to dám, já jsem dobrý, ne, dobrý checkpoint, to je fakt ráně dobrý, ale, ne, trošku víc nahoru, zkus nějak držet v tom prostředku, víš to, že bude nahoru, dolů, nahoru, dolů, jenom trošilinku, ok, a teď klikat, klikat, Aha, ne, nes on nedal, jsi odal, jsem zapomněl! Haha, pleci jde tam dál. já jsem mu zapomněl dát sorry kde. Tak? Tak, dobrý. Teď to tady mám na dobrý místě ten checkpoint. Teď mám na hodně dobrém místě ten checkpoint. Koukněte se, jak ne, to no Jako tohle je dobré, ale ty mohou být docela daleko, jsme třeba na 50%. A ty myslíš, že to nedám znovu, já to dám bez problému znovu. Koukej! Vidím, že jsi to nedal znovu, takže. O, vidím, že jsi to znova nedal znovu. Tam to bylo mega hustý, už jsem dostal, já to chci vidět. Jo, my se chceme podívat, máme přijít za půl hodinu. Ne, tak se koukněte, tak tam budu za pár sekund, tam budu. Ne! Chceš si minut. Ne, za pár sekund, tři, dva. you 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 Jedna, ne, si z náhodou za pár hodin. Já jsem to vlastně na oběd, jo, tak za ten cál a za se. sál. si z náhodou za pár dní dokonce? Ne, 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 tři, dva, checkpoint, checkpoint tady mám, dobrý. Ok, dobrý checkpoint. Ještě párkrát umřeme a možná se někam dostaneme, ještě jednou aspoň. No, no. Tak aspoň tak třikrát, to by nebyla sranda. Vy tři. mě, vy mě nervujete. Jedna, a teďka to dáš. Dobře. Já jsem to vidíš, odhadl jsem to. Dá jsem ho tam, kde. To je to mega jako ten den, co se jde sám, a jsem máš přes Máš plně skákat na ty vzadu. Tak, OK. Ne! Checkpoint, checkpoint, co to je? No, oh. musíš klikat, musíš klikat, jo, takhle. A můj bože, co to je, jak se to ovládá? A naholu a dolů, naholu, no, musí slovně se dozet a vždycky naholu klikne, dolů klikne. Ty se musíš udržet v prostředku. Co to jako je? To mám jako strašně rychle spamovat, nebo co mám dělat? Tak naholu, dolů, naholu, Tak vývoj ceny vepřového. ty se zase zbláznil, co to je za level? Je, ze, je mám láv. Tam mám pocit, že máš nahoru a potom nejspíše dolů. Tak, to je úplně random. Nevadí, tohle je docela zase zrovna špatný ček. No, však to nech, jenom běž nahoru, jenom běž nahoru. Jednou klikne, jednou. Výborně. To musíš držet, to musíš držet. Já už to chápu, o můj bože. Ty to nemáš klikat, ale musíš to držet. No tak, kdyby asi, když se u proce, tak musíš klikat. Jako to, jo, a jako to máš pravdu, no. Tady moje si jezdí To bylo hodně no? blízko. Dobrý checkpoint. Teďka dolů a musíš jít. Dolů, ne nahoru. Výborně. Oh, jo, jo, Už. jo. No tak to nevím, to má zrovna. Zkus skákat, zkus skákat, fakt. Jo, výborně. Jo, je tam, je tam. To se dá. To, co to je, mě to nejde přeskočit. Počkat, to se. Je, jak, to tohle mám jako dát? No asi nevím, no to je dneska skok dokovej e, podle mě, jestli to chceš dá, tak nesmíš padat dolů. Já se to dál, koukej, kde jsem. Co tohle, tak? To je nějaký portál, nemáš nám doskočit, asi ne. Jo, tohle už dám. Já se to si na sobě budem dávat bez pointů, že? Ne, to budem na jiný level. Protože tenhle level mě úplně ničí moje. Co tam je dole? Viděli jste to ty tři panáčky, zkus skočit dolů. Já nevím jak. Škoda. To se oblátí třeba, no tak se oblátí, Koukej, koukej, koukej už budu v cíli, tak tohle bylo hrozný, tohle byl ten nejhorší level, co jsem kdy v životě dělal, oveska si 122 pokusí, oveska si, že mi vybereš nějaké jako lehčí teď, ne? Že tam bylo napsané výcvik dokončen, ne level dokončen. No tak kámo, jsem mohla celý 101%. Tak teď dáme nějaký oddech a pak se k němu vrátíme. Tak se rozehráme, běž doleva. Víc doleva. Ještě. Dáme si uptown, to je lehký level. To dám na poprvé. Vydrž, jenom se zabí. Ne, to nebude na poprvé, ale ok, tak já se zabiju a můžete se vsadit, kolik budu potřebovat pokusu. Tohle se nepočítá, ale. Jo, tak to vypni, to vypni, vrať se zpátky do menu, ať tam nepočítají se ty smrti. Dobře, tak. Tak jo, kide, kolik si typuješ? Já si typuju... Na lehký level, to by měl dát čtyři. Já si typuju tři. Tak jo, pět nebo tři. Já si typuju dva. Ať jsem nejblíž všemu. Pak dva nebo pět lidí No dobře, dobře, dobře. Oveska si udělal dobře, že zdal tak málo, protože to dám na poprvé. Koukej. A teďka umře na plním skoku. Ne, neumřel. A bez tak umře teďka tak 50 krát nebudeme nikdo správně. Dělám to pro té oveska si, protože mi věříš a chci ti dokázat, že to, že mi věříš, je správně. A dám to na poprvé, když udělal s že jsi mi nevěřil. No já jsem ty věřil, že to tak, že jsem to udělal na pak, ty můj level. <laughs> jako jo, a to se počítá nebo nepočítá, jakože jsem ho dal? No to je neoficiální, takže já bych to nepočítal, jako jako dokončil ho, 50%, ale hlavně tady nejsou checkpointy, jo, takže se soustřeď. Jo, oveska si, já to dám. To je jednoduchý hlasně. To je jenom dobře. To oh, tohle bylo close, ale to nevadí. Pro každé to dokáže dovou smrti, prosím. Já to dám za jednu, bez jedné, za nula smrti, 75%. No, a tak to vyhrajou tím pádem, řekně, jde má pět, tam mnohem dál. Když jak mi nevěřil a udělal velkou chybu. Můžeš mít jedna, dva, 3 uh, no nula až tři smrti. Když jak mi nevěřil. On neumze, umze, už umze, co? Prosím, to už poslední skoky, hlavně to dneska, uh, hlavně uh, to Jo! To dal, co za? Na poprvé, na poprvé, na poprvé! Počal mi ten jeden pokus. Jo, takhle je, na první pokus, jo, Aha. jo, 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 dal jsem to na poprvé, takže teď jsem si dal trošku chill, a jaký level mám dát, teď, jsem úplně ve formě. Jít zničit nějaký mega těžký level. Kde co mám dát? File nebo System Overload? System Overload je nejtěžší, ten bych teď ještě nedával, ten bych nechal na později. Tak dáme file in the Haul. To znamená by molotov, když hodíte, tak jakože chápeš. Tak dáme funky time a pak máme dva za sebou netěsí. Jo, funky time máš aspoň lehčí, ten budeš mít tak na 20. Uvidíme, už jedu, už jedu. Já to dám možná i na poprvé si myslím. To ne, neboj. <laughs> ne, tak to nedám na poprvé, A na, po, na po třetí. Tak, teď už se jdu snažit, dobře? Já, jo, jo, my ti... Oh. No, a já vem. A ještě nám přijde asi další šest. Ne, já se snažím snažit až teď, protože ještě chci říct, že tam tvoje oblíbená barva o jestli si jsi, jsi nevšiml, takže to jsem nám chtěl říct a teď už se se soustředím. A já to jsem si ani nevšiml, já jsem si dělal na to, jak si špatný. Tak. Ne! 20%, jako dostáváme se docela daleko. Tam musí jít mezi těma hvězdama, jo, na a ne prostě tam poletek. A jo, a tady se mám vyhýbat těm burákům, nebo se na mám napichovat jako špekáček. Tady vyhýbá, protože ty Klichle, a kolikle nemají rádi bodáky. Koule mají rádi bodáky? <těví> no, tam to má spoletet, právě. No, tam musíš jako by letět, ale tak to zvládneš. My jsme ti fakt věřili, to já 21 smrti, to je docela málo ještě. Tak se koukněte, teď to proletím. to celkem dobrý. Ne! No, to byl testný. To byl testný. O oh, můj bože, jsem fakt naštvaný. Uh, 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 já, já začínám trošku zase se naštvávat, stejně jako na tom minule. Ne, prosím, to je klasika. Tak si ty checkpointy se pojď, co je dál? No, já, checkpointy. Ne, ne, checkpointy se to. Já to zkusím ještě párkrát bez toho a pak si když tak dál. Počkej, jako já musím být rady na ty nejtěžší dva levly v celé hře, který jako určitě dám, jo, kamarádi moji, ale teď už to, teď už mi to jde. Já jsem nebo ve formě, já jsem si hrozně. Uh, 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 jsem to zakřikl znamená, že jsi nebyl ve formě, Kdy jsi byl ve formě. No, no určitě na začátku jsem nebyl ve formě, to jsem tak jako dal bez problémů. Nebo ten jeden level, jak jsem dal na první pokus, to jsem taky byl ve formě, ne? No, jako jo, ok, dva levly, protože byly nejlehčí. No, mm. Něko to, to je jedno, jed, jak byly těžký, teď už to dám, počkat, já neumím moc lítat s tou raketou, tou hloupá. Já nevím, jak to funguje ta raketa, ale možná by se dalo s tou raketou letět hnedka na začátku dolů a vyhnout se tím minám. No, to nevím, jestli půjde, když jako myslím, že tam dost prostoru, mm, Já to zvládne, zkus to. Ok, jak to řekl, kdy, tak se nejsem jistý, ukáž? Ne, tak to nejde, škoda. Kid, jako ty se řekl na schvál. Co? Ne, já nikde, já ty to jsem palecky. A, fajn, teď si ne! Heladí, byl tam dobrý pokus. Uh a, a, pojď rychle, na tlustá hnusná fialová krychle. Už začínám nemít rád fialovou, když pořád umírám. Dám si checkpointy asi. se to počítat. No, když máš ty checkpointy, tak je to neoficiálně, jak říkal Kit. Já jsem říkal, že na pak ty dáme, no, kdo dám Ne, ne, tak jako budeme to počítat mezi náma, jako mezi náma, jako kamarádama, že jsem to jako by dal. Oh, počkat. Počkat, tak možná nepotřebuji vaší pomoc. Nepotřebuji vaše praxis mody, Po kakánci. Pak se dílo, jak umřeno. 42%. Nepotřebuju vás. O oh můj bože. To oh můj tak bože! umřel. 46. Ale o 4% to je dobrá. Já ah, Jo, dobře, jak jsem to možná trošku zakřikl a omlouvám se, jsem vám řekl v pokakánci, kamarádi. Podle mě dá tak maximálně 70 a to jste vězen. Tam je to hodný. Jako já možná to zkusím tak třeba 10 krát a pak si dám ten practice mod, protože bez toho practice modu je to fakt takový trošku jako. Ne, že to těžký, jo, protože pro nejlepšího geometrii, hráče na světě to není těžký, ale je to trošku obtížný. Jo, obtížný trošku to je. Jo, a když to jedenkrát doděláš, víš co, kdyby se dostal 50%, tak ty už znáš těch 50% předtím a takže bys to musel dělat celé. jako já možná ten speciální mod, že budu mít asi budu muset dát a jak budu muset říct, že měl pravdu. A nechci moc říkat, že měl Kidák pravdu. ale já mám vždycky pravdu, já jsem to zvyklá. Kidáku, ty máš pravdu možná v tom, že jsi moc uslintaný. No, to ne, uhází, já bych to aspoň ty to on a neslintá. Počkej, dívej, se musel vymyslet urážku, tím pádem umřel. Musel přemýšlet dvě věci na jednou. Já zvládám i deset věcí na jednou. A třeba. Třeba skákat, letat s raketou a umírat, že to ti jde nejlíp. Ne, zvládám třeba jíst u toho kadit a u toho se dívat na mobil. To na chodnika, tady zalovan. Počkej, na jednu. O oh můj bože, fuj. Počkat, vy jako nejte na záchodě. Ne. A tak já taky ne. Z jakou důvodu? Protože mám třeba hlad a zrovna se mi chce kakat. O můj bože, dám si radši checkpointy, protože toto je fakt těžký, jo. A teď, když se ti chtěl na záchod, tak musíš být plný. Ale pak zase dostanou hlad. Třeba checkpointy, let's go, tak mám možná šanci, že to dá. Tak jsem vyhlál. Ani si checkpoint nedá, on to nepotřebuje. Dáme si totiž pravidla, že může být určitý počet maximálně checkpointů, aby to nebylo, že si budu dávat pořád. Tak kolik si stanovíme, že si jich můžu dát během jedné mapy, aby to pořád počítalo, když jsem to dal férově. Jeden? Jeden? Jakože jak to myslíš? Třeba můžeš vytvořit na celé mapě maximálně 5 checkpointů a nesmíš je zrušit. Jo, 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 jo. A no tak já bych dal. Dvě se jak jde 5%, teda jakože checkpointy každý 20 to by bylo celkem moc. Já bych checkpointy každých 30. Třeba. Tak Pak dáme tři. Jo, dáme tři. OK, tak to si je budu šetřit. Tohle to dám ještě bez, bez checkpointu. Protože tohle to zvládnu bez problému, Až pak dále to těžké. A tohle zvládnu. Jako když se budu snažit, jo. Já jsem teď přemýšlel nad tím, jak mě, mě moc milé, protože jsem se nesoustředil. Ale teď už to dám. To mě je fakt hlavná. Měl by se snílo zajít a více jsou se se na geometrii dát. Přesně, proto se horší. Ona mě hrozně a Ona mi zrovna psala, že mě miluje, tak jsem, uh, jsem musel to nesoustředit. No jo, jo, fakt. To je odpravná, to je odpravná, teda si s se pokusy nudný a na ty nechá pracovat. Je, jako, já taky nechápu, proč mi píše, když mám takhle důležitou práci hrát Geometry Dash. Jo, když ty jsi ještě v tom velký, velký profí. Mě by zajímal, kolik má top, ona v procent v Geometry Dash. Jako, mě by řekla, že je to blbost, že je to ztráta času, ať radši jdu dělat věci do školy, ale ona nechápe, že chci být nejlepší hráč Geometry Dash na, na, světě! To už ses, Jako jsem, ale ona by nepodporovala to, že je to jako trénování, Víš, ona mi řekla, jo, si běž radši ven, ale já jí řeknu, my jo, já musím hrát geometrii jdeš mýma kamaráda, má a skidem. Ty jsi ještě nedal checkpoint, zajímavé. Vždycky 20% a umře tam a pořád dokola. Protože já ho nedávám záměrně, ne asi dám ho až zatím, když tady pořád umírám, ať ho mám v rezervě. A zase. A jo, takhle, jo, ok, chápu, už to myslí, ale tím pádem, kdyby si zdal před to, tak strávíš méně času tady tímhle první 20%. Jako to asi, ale já vím, že to teď už dám. Já vím, že to teď už dám, ale já vím, že to teď už dám. Já vím, že to Teď už dám, na kolik takže... procent si se jistý? Teď to dám tak na 73%. 19,2, 19,2. Ne! To je zase spadlo. Ne, teď už to dám, teď už to fakt dám. Jako už jsem si fakt začal hodně věřit. Já se těším na ty nejtěžší levely, co tam jsou, protože ty určitě taky zvládnu. No, tak ček. Checkpoint... Ty se na ně těšíš? Jo, těším, protože dám, tyhle jsou na ně moc lehký a nejsem rozpálený, víte? A um, to nemyslíš takhle funguje. Jo, funguje. Dá se si první checkpoint ve 40%, vidíte? Neplít vám s tím. No tak teďka to musíš udělat, jste nak. Oh ne, doufám, že se udělal špatně. Doufám, že se udal... oh, co se dá asi dobře? Dá no, se o... Dobře, proč doufáš, že se špatně. Tím pádem bys si musel nastavit další nebo ho celý zrušit. Jo, tady o Ale proč doufáš v něco, co mi uškodí? A um, protože čím více pokusů, čím více checkpointů, tím horší se. A jako to asi, jo, tak, takhle to musím. Ne, tak tohle je mega hard, tohle je mega hard. Ten checkpoint jsem dal mega dobře, jako na dobrou lokaci, ale tohle. Ty musíte jako by lítat úplně málo, vy se nemůžete dotýkat stropu tady, což je na nic. Uh, mám pocit, že nikde se nesmíš dotýkat stropu, jinak umřeš. Na rovných, jo. No, jako jo, na rovných to je jednoduchý, to je potom já, to je nahoru dolů, náno. Jo, takhle, jo, tam jsou ty spiky, oni totiž, když se viděli, jsou strašně malé. Tak, teď už to možná hledám. teď už vím, jak na to já vyskočím, spadnu, vyskočím. Zase se snazet. Prosím, mě zajímá, co je dál. Jo, my chceme vidět, co je po 50%. Kde, já se snažím, obecka se, já se snažím. Já se snažím celou dobu, já vím, že vy to, vy to nevidíte. Ne, ne, ne. A tak, prank, já se nesnažím. Tak to zde a dej si říct To my se nebudem zlobit, já vím, se na to nemáš a prostě budem si dál. Já se nesnažím, já se snažím až odteď, teď se snažím, já myslím, že nechcete, abych se snažil. My nevíme, jestli máme tolik let ještě nažití. Co když budu už ve stáří mít děti, a ty to dohráš, co? To teda ne, to bude během následujících pár minut. Ja, okej okay, tohle je fakt těžký. Tohle je fakt těžký level. Tak pokud do tou zhlajen za 20 minut a jsme ve styl Oh, můj bože. si zavolej mi je, ať ti jakoby doveze burgery každý den, pití, a ti tam dá nočník, ať nemusíš ani odcházet a můžeš pořád hrát, protože to nemůžeš pozastavit. Ha. Tak se koukněte. Ne, ne, ne. A vždycky je to stejný místo, to je fakt jako kouzlo. Já jsem vám říkal, že to je těžký. A vy, vy noobové, to nedokážete pochopit, že to je těžký. Tak zmáckne, zapustí a nahoru dolů je to. Těžké jak pro koho? Fajn, fajn, já si udělám to, že si dám checkpoint někde dřív, protože jako já to teď už pak dám bez checkpointu. Aha, tak dlouhé, jo, dlouhé, pocítáme. A ta mě to nedá. <laughs> už tady jako zatkem prohrává. Tohle je fakt těžký. Tohle je strašně těžký ten záhyb, já nevím, jak to mám dát. Jako já si dám někdy tohle, tak budu asi nejlepší hráč na světě. Já si dám asi checkpoint hned zatím ještě. Má, to má, to bys to neměl tak To nevadí, pak ten zbytek už dám tohle totiž nejtěžší část tohle. Le, já! No, tak už nemá checkpointy. Ha, já, já jsem to dal. Má ještě pade. Pár... Já jsem si myslel, že se dá checkpointy každý třeba 30%. Teďka už zbývá 50%. protože je to tak lehké? Protože je tak lehké pro ne, něho. Ne, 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 zase zabila. Ne, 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 tohle už dám, tohle už dám, teď už je to mega lehký, já jsem ty checkpointy si dobře rozvrstvil, abych to už dal a teď už to dám bez umírání, koukněte se, a to musím jenom si zjistit, jak to vypadá a dám za to to nejpáv bez těžce, to jenom prostě proletíte rovně, jo, já už vím, jak to jenom proletíte rovně a není tam nic těžkýho, takže já jsem to dal fakt dobře, ty checkpointy, jo, tak. Fakt dobrý, fakt dobrý, zajímá jak to té zase No, nikdy, minutu možná. Aha, stejně jako jsme nebyli do Jde. Já jsem myslel, že ty checkpointy využije pořád, ale jako pořád, ale dívej se, to první bylo fakt těžké protože dej to mohla. No jo, on dá do jedno procenta checkpointy pomalu, to je úplný vás. To jo, třeba to dokáže, on si věří že to má nejtěžší část celé hry. Teď se koukejte. Teď ne, on nejdou vidět ty boráky. ale to, Aha, to... mu nejde. To není fér, když nejdou, ne, on nejdou vidět! <laughs> to, to jsi tam zrovna viděl, podle mě. Ty farmíš pokusy teďka, nebo J jak to funguje? Já špatně vidím ve směr. A jo, jich dvě stealth. Ne, to bude málo pokusu. A teď už to dám. Jako špatně vidím vetmě, takže to je nefér. Já, já, mám špatný zrak, abych bych měl mít brýle, ale zapomněl jsem si je vzít, proč jsem to neviděl. To je zlejlo. Nejsem, berej, ne! Fajn, použiješ ještě jeden. Použiješ ještě jeden, je, ještě jeden můžu. Jak ještě jeden? Nemáš náhodou maximum tři? <laughs> mám maximum. Tam ten checkpoint. Mám maximum 3, mám maximum tři, já ho nebudu používat. Pak máme pořád tak checkpointy, poslední na 50% a já A, a kde je jako ten aj, checkpoint? Tady. Aha. Ten tam je dlouho. Já jsem ho ještě nedal, jako já jsem přemýšlel, že bych dal, ale nechci, abyste mi pak zase říkali, že jsem jich použil víc. Protože mi pak budete smát, že jsem nup a nedá se to se třeba potřeba čtyři. No jasně, že budem, neboj my se ti budeme smát za to, buď, že budeš mít 200 pokusů, a nebo když to dáš, takže jsi měl 4 checkpointy, chápeš, takže nemůžeš vyhrát. Já nebudu mít 200 pokusů, budu mít tak max 70, bych řekl. Máš teďka plně tak 200 pokusů. Pak už to dokonce a dvě dny v pokusu. Tak se dívejte, tady jsem neviděl minule, teď už, teď prosím, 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 já! No. Dal jsem jen tři ček, pojďte 127! 127, to je he dost. To je stejně jak to, jak to minulé, úplně stejně oh, můj bože. Tak jo, dobře, tak můžeme se přesunout na ty nejtěžší levely v celé hře. Vyber o si. Oba jsou stejně naštvaní ti smajlíci, vidíš? Hmm, které mi se mi líbí víc. Fire in the hole, 95, to bude asi stejné, ukaž 10. A ah, tak pojďme ten červený, ne, to bude zajímavější. Ok, takže oheň v díře, to je asi když kopeš jedna krát jedna pod sebe a začne tam hořet, to vypadá mega easy, to je easy jak To má 10%, to dá na To se rozjede, já mám pocit, že tady tyhle levly, oni jakoby začínají lehce, aby si mysleli, jo, oh, tak to je dobré, a potom bum a umíráš. Ne? To bude mega dobré, já tam byl ten zlop, jakože. On nedal zase ten stejný jump. No, protože tady je takový chyták, že vy nemáte jako vyskočit nahoru a máte do. Jo, takhle, aha. To bude docela těžký načasovat, ale někdo jako já to určitě dá. To se jsem mal dobře, to je jako musím nachat, ten se nesem. jo, kde, protože já hru gometry, jdeš mnohem díl než přeměně 13 a to by se jenom 4, takže tady nemůžeš hrát tak dlouho jako já, sakra. to je fakt dobrý skok, tak to dnes testy, tady bude dlouho. Já si typuju podle propoštu uh, 98 pokusů. <laughs> Co? ty mi věříš, díky. 98 pokusů, to nevím, jestli zhruba, že ti věřím. Na tam ten předtím jsem potřeboval 127. Jak? Tohle nejde dát. No, je to test, já se na to dívám, co to za pusu, jak to skočíš. A si, jak tohle dát? Jak? co mám teď udělat? Co, co mám udělat? Dívej se ty, aby se tam trefil, tak musíš skočit ve správný moment a potom jako by vyskočit znova. To bude hodně těžké. Jo, no takhle, ale ty se musíš potom nějak záhadně odrazit. Když narazil do stropu. No to nevím právě, to si fakt je to tezky, jako mega tezky, ale na to zádne. To je nějaký chyták, to nejde podle mě snad Tak. Ho, To o -o NÉ! je to znovu tam, nebo ne? Ne, já fakt nevím, jak to udělat, jako protože vy tady takhle vyskočíte, tady to dám, tady tohle už dám úplně jako tak. Jak to? Ja, jak tohle mám udělat. Není to třeba nějaký chyt, že mám ji někde vrchem? Ne, no, to musí spolehně na poslední chvíli prostě vyskočit a se tě odrazí úplně normálně ale to je fakt hezký tohle. Než si to dát rovnou tak pointe. Myslíš, že tam bude nějaká neviditelná bariéra? No, jako, no, jo, to je možná prav, pravda, že by. On je ten bodák trošku menší, totiž ten. Koukej, tam jsou totiž dva bodáky a ten jeden je nejnižší. Tady jsou všude takhle nízký, tak. A tady ten, je ten nejnižší a pak až je vyšší. Jinak už není vyšší. tomu, abys mohl vyskočit. Můžeš vyskočit, že se neodrazíš? to zkusím teď ještě, když to teď nedám, tak dám checkpointy a tohle padu i s checkpointama. Proč jako by dá bych to i bez, ale nechci ztrácet váš čas, jo. Protože musíme jít ještě dneska ven spolu do uh, kavárny a tak, jo, na dobrůdky, takže není čas ztrácet čas, takže se dám checkpointy, jestli vám to nevadí. Ty to první musíš dohrát. No, ale s checkpointama, OK. A uh, no, i s checkpointama to nevím, to bude taky těžké. Jako neomezeně checkpointu, jo. <laughs> no, dám si jen určitě tady před ten skok, protože jako ten skok já nevím, jestli dokážu vůbec někdy v životě dát. Jo, to zvládne, jsou srdce no vidit, vidit. Vidíš, jak jsi to Co jsi prostě vyskočil v prostoru, no nějak O oh, můj bože, a tady je víc A další Tady těch skoků hodně, tak tohle je hodně těžký Tak, o oh, můj bože, a, a, já budu dávat asi neomezeno do checkpointu To vypadá jako nemožná, no A, počkat Spadnout, spadnout, ne? Jo Kýdě, jako mám spadnout, a počkej, tak To si děláš srandu, kde? A, oh, petevky ale aspoň máš tam checkpoint. Vidíš, výborně. A tak dej jinde můžeš vyskočit na tom jednom bloku, víš co, takže to nemůže být až tak těžká. Jo, jo, přesně ha, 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 ta. Co se to Jo, děvej, se když ti jak řekl, kolik se posunou, se. Bez checkpointu, ale. Já budu dávat asi checkpointy častěji. A ten skok je prostě skoro de procenta, jeden skok. A my checkpoint map. Jak to funguje? Takže no, mám na se na checkpointu! Takže jsem noob? No, jako to se ty, no, Třetí kde? Ne! Tak ty už vlastně. Vy jste se zbláznili! Co je tohle to za level? Stvrté! Pol mě máš jí nahoru, nejsem si jistý. Já vím. Uh, ne, to musíš takhle. O můj bože, checkpoint. Co mám dělat tady? Co to je? To dozíš, ne? Tak, Co, já furt jenom umírám! Co na to úplně nastvaný, se. Trošku padáš a teďka trošku létáš špatně. Tak, tady musím na tě Co, ten... jsou, dívejte se, to jsou jakoby lepky, víte, tam jsou oči, ale zase prohozená. A to jsou zuby, ale. Jo. jo. Tak? Dobrý, další checkpoint, tady to můžu letět po zemi. Já už si na skákací čas. Jako já jsem fakt jako trošku horší na tady to lítání s raketkami, to vy moc dobře víte, že raketkování není moje silná stránka, že, že to víte. Ne, ne, ty jsi stejně špatný ve všem. Jo, takhle moc to nejde, já jsem řekl, že to vám dá víc. Kde? Ty, ty jsi to dělal, tak podle mě nedáš vůbec. Vidíš tak furt umírá, co mám dělat? To je hezký, jak se vždycky rozlítne. Nahoru musíš, nahoru víc. Tohle nejde dát, to, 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 to tohle nejde dát. To to musel dokončit, někdo toho by musel postavit, přesav se, jak ten týpek to musel testovat. A, jako on to možná dal na poprvé, že měl heky, Počkat, tak já to dám, koukněte, musíte letět. je tak dobře má masko hacky, ne? To ani nejde poznat ten rozdíl. Koukněte, teď jsem to dál a ty letím dál. Oh. Já je už na klasickou část. Dá si to... prosím někde checkpoint, prosím. Oh, no dobré, to není až tak špatný checkpoint. Dám tady. Já bych tě někam, kde už není totiž raketka, Vše ty raketky... Tam po... budeš mít čum, tady máš nějaké letání, tady máš skákání, co? Ty takhle jo. Kde je zelená? To je dobrá balva, to je easy, bálva. A to je nejmoc vhodná balva. A to raketka. Jo, červená, ta už je horší. Tohle dáš, tohle není až tak těžké, já si myslím. Musí dolů, musí dolů. Tyhle jsou ani rovné ty stěny, se by zakřivují. Tak, dobrý, a teď už to dám easy, teď je třeba easy je ta sypka třeba, to je bylo hm, na Počkat, co mám udělat tady? Kouněte, já vyskočím tady, tak sem. A tady to je špatně. Co? Jo, to musí na loch, ale na. Ten i kdyby bodák je úplně takový trošku menší na těch stranách, ty musíš to nadčasovat. Jo, tak o oh, můj bože. Mm, tady, jize, tady rok, to je. tady jak to je přitom to dává úplně jednoduše. To na nás hrál. Já mám 69%, já jsem mega dobrý. Ne, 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 raketka, raketka to nemám rád. Proč tím nahoru? Musíš letět dolů. Nevím, jestli to víš. To nevyletí, nevyletí, tohle musí znovu. A, oh, OK. To dáš, zkus tam se na tu platformu za to. O, oh, je, oh, to mi došlo o veskasy, ale počkat, musím pomalu, dobrý, nahoru. Nebo oci z toho se vždycky rozplskne. Mně to taky bolí oči. Aaaaaa! mě hlavně to bolí hlava. Já rozbiju počítač, že si tady dám 100%, tak budu asi nejlepší hráč Geometrii jdeš v historii, co jsem už teď, ale bude ještě lepší. To máme jste jednu mapu před náma. jak tohle, jako, řekněte mi, co mám dělat. Skákat. Naholu, pak dolů a naholu a dolů. Jakoby takhle, pokud to chceš dát, tak se musíš držet tam, kde nejsou ty spajky. No, vidíš, jak jsem si porazil. <laughs> děkuji, děkuji za tvoji radu, jsi fakt chytrý. Ne! Pas. nubové. Bylo tam to je pá dobře, tam to je pá se tady nahoze. Tam už je skákání pak, ne? No, tak si pojď ty spajky tady. Jo, to dám. Koukně to tady vyletím. Ne! Já. Nevadí tady vyletím nahoru, oh, Počekou počkej, se, jo, Ty vyletím nahoru, tady, jo, mám 80%, to je docela hodně, jo, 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 dal jsem to. No, tak už to bude smý, tak jestli jednu mapu. Checkpoint, checkpoint, check point. prosím, někde, no, to bylo v pohodě asi. No, už konce, tady dolů, dolů a má to. Ale je úplně poslední ta lepka napravo. Já už to dám, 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 o můj bože, musím to dobře načasovat, to už zvládnu, to už jenom o tom, abych zachoval klidnou hlavu, klidnou hlavu. Jako, Zíkat a ten spodem je to lehčí s Fakt? A já jsem to dal. Vidíte, kdo dal druhý nejtěžší level v historii, vy pokakánci. A teď můžu jít na ten úplně nejtěžší level na světě, protože jsem pro. Tenhle nedá, to nemá sanci. System overload, OK. Si checkpointy. Já na to teda půjdu, jo, tak předtím, než kliknu na play, tak by všichni lidi měli kliknout na tlačítko lajku, like aby ukázali, jak jsem dobrý. A jo, všichni dají like a odběr a já jdu na to, koukejte se. Tak se ukáž. Jo, yeah. o oh, můj bože. Co to je. Na, na poprvé. To overload. Jak na poprvé, jak tohle si dát na poprvé. To znamená, že jakoby přehřátý systém, víš to, systém overload. No jsem taky jako já to moc nechápu, co tady jsou jako nějaký speciální bloky, které vůbec nejak fungují. Podle mě tady, ta, tady tahle ta černá díra tě jako dostane rychle k zemi, ne? Já jsem to pochopil. Ne, ne, co dělá? Podle mě tak funguje, ne? M já nevím, já jsem to v životě neviděl, takovou celou A jo, jo. Koukejte se, vy musíte skočit, on vás dostane strašně rychle na zem takového předtím nebylo, hlavně tady tenhle level je celý zelený, to za prvé, úplně jaké různé bloky, ty kostičky žluté, černé, ora, jo, dívej se, tam je fialová, žlutá a pozadí je zelená. Jo, to jsou všechny naše barvy, ale kdo souhlasí s tím, abych zapnul checkpointy? Mm, já, to, to, tady nemá sance. Tak já zapnu checkpointy, dobře, oveska si ne nezlobíš se? Jestli to jinak nedáš, tak asi není žádná možnost jináčí. Jako my s oveska jsem, my jsme to dali bez, ale já vím, že ty nejsi tak my. <laughs> nejsem, nejsem jak vy, já jsem totiž mnohem lepší. Tohle, jak fungují ty černý díry, když kliknu, tak to jako změní směr. Já mám pocit, že jsem to ještě neskoušel, co dělají, takže musíš zjistit sám. Tak já tam checkpoint tady, ona fakt asi jakoby... Tam máš nějaký portál. Ne, počkej, podle mě ty kostičky, takoby ty kolečka, od nich se odrazíš. No, nějak takhle. O můj bože, 9%. Ho, ho. za Za Zatím jde to mega dobře. Za jako. to nejde vůbec dobře, jde to je ten nejhorší level, co jsem kdy... co mám dělat tady. No, musíš kolik, no, asi, ono, teď to, no, ty jsi prostě dřív kliknu na tu celnou dílu. Tak. Ne. AAAAAA! Ne, co mám dělat tady? Nevím. Skákat. A nebo musíš ze zhora, víš, co? ty to musíš obejít. Oni nepočítali, že bys něco takového udělal. Ty jsem to dál, ty jsem to dál, koukej. Tak. Dobrý checkpoint asi. Jo, ten je dobrý, ten to musím proskočit. tu mega tenkou mezerou to musím proskočit. No, skákat. To se asi zvláznili, ne? Co po mně chtějí? Aaaa! O oh, oh, můj bože. Ty se musíš, to je jak v tom předešlém levelu, i kdyby, že se musíš trefit na mili, milimetry. No, tak to je, to je dobrý, to je slušný tohle. Je to pro mě ale těžší než tom předešlém. Jsi jsem to dal, já jsem to dal, tak? A <laughs> to jsme v 11%. <laughs> <laughs> jako jo, já už nechci umírat, já už nechci umírat. Jo, dobrý. Co to je? Klikej, klikej, kon to ten zlu, asi nemáš, nebo máš, já nevím. Jako <laughs> ty taky s tím máš docela problémy, co? To už je overload, asi nemá ten zlu, tak jako ono se to jmenuje overload, ne? Ten level. Jo. A za to nestíhám. A to pomě mě značí, že to ještě těžší. Počkat, to musím jako tady takhle asi vyskočit. Víte se, to je nos, to jsou, ty, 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 dvě fialové jsou oči a to je uprostřed nos. Jako vypadá to tak trošku, ale proč se pořád napichu na ten nos? Proč má tak ostrý nos? Jak to máš přeskočit? Ty musíš. Jo, aha, to tě bust, ne? Mm, ty musíš vyskočit odraz. Ne, já nevím, jak tam přeskočit, abych řekl pravdu. Jo, to je to nějak. A já vůbec nevím, jak chápeš, to je to nejvíce zákeřní, že já ani nevím jak to dám, když to dám, protože je to tak těžký, že vůbec nic nezvládám. Asi musíš kliknout na to fialový, ale... Nevím no uh, uh, Já fakt nevím, jestli tohle někdy jde dát O můj bože Já jsem se klej pořád tady na to už tak miliardu let ještě To musí být strašně těžké, když ti ani neřeknu nějaké věci Že jak to máš prostě skočit a co to dělá uh, Jako já si taky myslím, že to asi uh, Tenhle level prostě nedám uh, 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 Bude to umět tvrdit, že jsem dobrý, když jsem dal všechny levely kromě toho posledního Na practice mod Jako bylo to sice na practice mod, ale jako aspoň trošku jsem se snažil A tohle fakt nedávám Na co nemám? Na 127 pokusů. No, a konec moc nový, konec bych to tam dal líp. A, do, do, dobře, do, dobře, jsem moc rád, že si s váma mohl zahrát a ukázal jsem vám, že jsem jeden z nejlepších hráčů na světě Geometry Dash a vy nakupujte nám pokrač o teďka CZ.